Příjemný večer s hezkou písničkou či oblíbenou melodií. Říká se 9 řemesel a 10. bída. U dnešního hosta, kterým je Jiří Jelínek, jsem těch řemesel, nebo chcete-li oborů, napočítal celkem 7, takže o bídě nemůže být ani řeč. V roce 1941 zahájil svou cestu za uměním na umělecko-průmyslové škole. V zápětí však přišlo totální nasazení, školy byly uzavřeny a Jiří Jelínek se ocitl jako osvětlovač na Barandově a pak jako truhlář u Ringhoferu. Oba tyto obory vykonával přes den a večer se pokoušel o další. Byla to hudba. 5 nadšenců se snažilo dělat muziku po svém. Jiří Jelínek zahajoval kariéru trumpetisty. A protože to dělali dobře, všechny je angažoval Karel Vlach pro svůj orchestr. A v červenci 1945 už hráli v kavárně Lloyd na Příkopech. Pak následovala angažmá v divadle Voskovce a Wericha, Karlínském divadle, zájezdy po republice, rozhlas, gramodesky a později také film a televize. Válečná povolání zanikla, zůstalo jen výtvarnictví a hudba. Po krátkém působení v tanečním orchestru Československého rozhlasu přichází angažmá v divadle Semafor a Jiří Jelínek se představuje veřejnosti ve svém 5. oboru jako zpěvák. A protože měl úspěch, není divu, že se v televizi i ve filmu objevil v hereckých rolích. To byl obor 6. A ten 7. to bychom museli do soukromí. Jeho vrozená skromnost totiž nedovolí, aby své kuchařské umění provozoval v některém z interhotelů. Taky by mu na to ani nezbyl čas. V roce 1970 dokončil ilustraci knihy Alojze Jiráska Skály a teď končí práci na ilustraci dobrodružného románu Srub u zlatého klíče. Přátelé Jiřího Jelínka jej často srovnávají s Armstrongem. On však říká, že Sečmo je pouze jeho velkým vzorem, protože oba spojuje trumpeta a zpěv. Armstrong je pouze jeden, říká Jiří Jelínek. A Jiří Jelínek také, říkám zase já. Proto jeho návštěva v dnešní 20-minutovce, kterou zahájí jako solový trumpetista vzpomínkou na Georgie. Pořadem nás bude ještě doprovázet malá výstava jeho výtvarných prací, kterou doporučuji k laskavému povšimnutí. Tak tedy příjemnou zábavu. Thank you.
včera mlynářovo dítě a z toho umřela na úsvítě. On byl Konrád, co na fagot hrával, když miloval, dělal přitom hroznej kravál. Nebylo jim to však přisouzeno, starej zlomil fagot v koleno. Od té doby umlejna za plotem straší Konrád s fagotem. Pirát, ona byla dcera jednoho skotského guvernéra. On jí unes, ona byla svolná, takže jejich hříšná láska byla oba polná. Leč guvernér hledě ze stožáru načapal je u Madagaskáru. Zazval, postavte se k sobě skety, vzal oba naraz muškety. Dál víc se mi zdá, že mi do spaní přisejpáš jet. Čím dál více mi zdá, že můj svět je ráj černej chmur, věčně zavřenej vězeňskej dům. Stokrát prohraných pár let. Máš vůbec právo chodit do snů a v rukou držet s jedem číš? Padá, ať se spíš, tobě zdá, že jsi pod sněhem zapadaná, že jsem rozbořil sám tvůj dům. Je, že přisejpávám k tvým snům. Zapadaná, že jsem rozbořil.
tvým snům. Židli. Přál bych si mít, abych ve světě splihlým mohl se houpat a snít. Je to bláhový přání, jenže to se jen zdá. Zhoupne se na ní, nebi se odevzdá. Taková židle tě vznáší, líp nežli pět karavel, směrem od planety naší, kde bys pořád a jenom klid měl. Tam, kde obláčky plynou, kde každej sám židli svý, houpá svítá jemství. Jen tu houpací židli, kdybych tak na ní měl, babac zazl. Mráčka by mě houpal, sám archanděl Gabriel, abych už zapomněl na to, jak jsem nešťastnej byl, na všechno to špatný bláto, který jsem probrodil. Tam bych ti já, mimo jiný, odpustil, jak zbyla zlá. Každej máme svý viny, židle navždy to ukolívá. Navždy je veliký slovo, není v něm sem ani tam. Číhával tygr dříve na ovce, teďka už číhá na domorodce. Bože, jde to s ním rapidně z kopce. Celý den jenom po lidech slídí, rodina celá za něj se stydí. Bože, považte honžere lidi. Býval vegetarián, zdraví si tvrdil kapustičkou svou. Každé ráno k deváté píval svoje blýmenty a teď funí, když jde do schodou. Já vám písní napovím, jak osud číhá sprostě za křovím. Tygr se plíží tygrovým polem, bříško ho tíží, hlava mu chodí kolem. Na cestě k brodu, jak šel pít vodu, v soumraku šerém, stloukla ho zlá paní čberem. Zůstal tam ležet, odpočítanej, vnímavo snížená. A když se budí, vnitřní hlas mu dí, že skončí za mřížema. Kde je to tělo, který se skvělo v úsvitu džunglí, jak žlutý leporelo? Kde jsou ty svaly, kterých se báli, v šířce i v dáli, od Ceylonu až tam k Bali. Teď vloumá v zoo, nožky má do o, po courům závidí.
a proto hlásám tygrům i masám, lidi, pozor na lidi. Lidi, pozor na lidi. A proto hlásám tygrům i masám, lidi, pozor na lidi. V dnešních 20 minutách s písničkou se vám představil Jiří Jelínek. Slyšeli jste Karmišelovu vzpomínku na Georgi, song Josefa Kainara Mlynářovo dítě. Třetí písní v pořadí byla skladba Čím dál více mi zdá s českým textem Ronalda Krause a konečně opět dva songy Josefa Kainara Houpací židle a Tygří řev. To je pro dnešek všechno a těšíme se opět brzy na shledanou.